Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa a dnes jsem tu bohužel opět s Rumbecem. Zarec, a jak to, že jako bohužel jako. Ale tak to víš, no. A dnes budeme v Dying Light dělat hlavní příběh. Tak kde jsme skončili a už tam asi 10krát jsme měli zprávu, že tam jedno patro je celý nakažený a musíme se rychle vrátit. No, tak tedy jdeme na to, ne, paní soudružko Rumbecová. Jo, ale já mám, bude stačit jakákoliv zbraň, střelná? Jo. No, tak mám jednu, no, navíc. Musí to být, pistola. Pistolka však, jo? Německá... Ne, samopál. Já mám německou 9mm modrou. Jo, pojď, tady ten borec ti dá odměnu za to, že jsem ho zachránil. A ty se zválil šunky tamhle někde vzadu. Já jsem si ještě měnil to. Jo, výmluvy má každé vždycky. Počkej, já si opravím. Jo, tady je. Jak se, jo, C-čkem. Jak se za pohybu opravuje zbraň? Že by ještě nebyla tolik zničená, že nechtěla opravit. Který barec mi má dát odměnu? Ten, co tady běžel? Jo. Tak ten mi nedal nic. No, asi pozdě, no. Počkej. Jsem ho teď tady zachránil reálně. No, já jsem ho zachraňoval teď, jo. Ale teď taky. Tady dva zombíci na něj šli. No vidíš. Počkej. On se pojím, můžu si udělat nějaký malé elektrické poškození. Hlava střední. No, jeden plast, a tak co, bude mě to zvyšovat damage, tak aspoň tak. Jdeme? Yes. Tak pič. Já si tam... Jo, tak pardon, už po devátý slyšíme tu zprávu. O ne, to si nevšimne, já jsem špatný tlačítko. Jo. Tak kašlej na zombíky a pojď za mnou. Okej, ty kde seš? Já nikde, já se tady sbírám na kopečku bylinky, jakože jich tady asi bylo 20 milionů. Tak další bylinka, ještě A, tady jsou. Další bylinka. Na co jsou ty bylinky? Z toho se kraftí a třeba nějaký ty toxický upgrade, jakože to dává ten poison a takový jako. Takže tady vylezu nahoru nějakým zázrakem. Co tam děláš, prosím tě? Tady ten zombík blil. Ježíš, tak ho nech blít a radši pojď, prosím tě. Já seš? No, jdu dál a rozdíl od tebe nezastavuju. Dobře, já taky nebudu zastavovat. No, to je výborný, no. Dobrý. No. Stop prosto, nebo ne? Jo, teď už se to vypaus. No, to je, pojď prosím. Cože? Že pojď. A bacha, jsou tady flusačky. I kámo, já se přes ní nedostanu, nebo co? Já jsem to celý prosprintoval a ty jsi tam zastavil o první věc, která ti stoupla do cesty, tyjo, ty jsi dobrý. No, je, jich tady je. No, super, no. Tak máme další úkol, už se nemáme vrátit zpátky, máme získat nějaký dopis, nebo co? To jsme chtěli, co? Hrozně moc. Najdi zmizelou hlídku. No, právě my jsme se měli vrátit, ale že právě se tam někde ztratila hlídka, tak se máme po ní mrknout očkem. Ale trochu víc mrknout, že to máme jako neřízený. Jo, já už jsem v té zóně. Jo, ty jsi tam, tak bacha, bude tam po tobě střílet nějaký maniak. Hele, tady je i to. Co?
Nestřílí po tobě žádný maniak, jo? Jo, už jo. Jo? Už ne. Ty jsi ho zabil? Jeden chip, stačí, jo. To mě, jo, a zároveň tady máme tu oblast bezpečnou. No, to jsem myslel, ono jich je tady víc. Když je! No, tak to jsi udělal výborně. Teď se jim naběhnou úplně všichni, no do prčic, teď tady ještě já jsem to neudělal, ale já za to, že tam přišel druhý, já nemůžu. Ale tam je furt jeden, ty jsi ho jenom nezabil, ty jsi ho maximálně zhodil na zem. A on přišel normálně zemíčku. No, já jsem mrtvej taky, no to je výborný, tyjo. Jo. Nemám lékárničky, nemám hápka, nemám nic. A jak ho chceš zabít? Tam musí ale naskočit z vrcha dovnitř. K němu. A jako rozpárat ho v nacím prcámpr. A kudma by to šlo? No přes tu skálu tam hledat, že jo? Tak já zkusím vylíst na tu skálu, jo? Jo, tak... Čekaj, já půjdu s tebou. Kdybychom měli hook, tak je to... Proč nás to nespawnlo tady, když my máme tu safe zonu tady? Ty. Čekaj, já mám nějaké... Čekaj, když si to vezmu... DOPR! Zvedneš mě! No já mám 25 hápek, tyjo. No tak omyl 9. Jsem mrtvej! Zvedneš mě? Já jsem se respawnul v tom baráku tady teda. Já jsem se respawnul tady. Já si potřebuji udělat lékárničky. Yes, 4 lékárničky si můžu dělat. Jo. A je tady? Ty jsi spawnul dole? Ne, nahoře v tom, jak jsem o tom říkal, že to tady máme otevřený a divil jsem se, proč nás to tady nedal. Ale jak se lezu dolů? Po žebříku? Ne, skočil. Jo, takhle. Já se trošku dohýlím, ať mě neroztřílí hned na cucky. Jo, on vylez, šmudla. Máš nějaký náboje? Já mám pistol, já ho zabiju, ale potřebuji náboje. Máš nějaký náboj? Pojď mi nějaký náboj, prosím tě. Trefa! Jedet! Bingo. Yes, mám samopál. A ten bych měl dostat taky, ne? Máš ho tady? Ty kde? No já vedle jeho mrtvoly tady stojí. Tady. Nemám. No tak ty máš rukávám samopál, no, zatím, no. Do samopalu já stejně mám 0,43 nábojů, no, jo, no. Ale, si, a jo. Ty? Hotovo. A chcu... A jo, safe zona, proto nevidím nic, OK, že bych měl, víš? Je. No, no, no. A mám ten dopis. No výborně. Tak jdem? Bože můj, ty se tady rozflákáš i na tom. Tak moment, ještě nás kam... volá ten páprda na té anténě, tak tam musíme jít. Že potřebuje pomoc, tak mu jdeme se podívat. Jdeme se... No ten na anténě nahoře, jak tam, jak jsme se tam respawnli. Tak volá, že potřebuje pomoc. Jít. No teď, ale ne, on volal, normálně mluvil přes vysílačku. Tak nevolá, nemám čas. Ale on dává quest, ty imbecile. Mám zájem, nemám čas. Víš, jaký on, víš, jaký on nám dá potom... Ha? To jsi nečekal, co? Ale já jo. Protože si to pamatuju. Tadle už nemá palicu, tam se jen tak nezvedne. Ty jsi ho vykuchal. Hrobníková lopata, tyjo, to je nejlepší náčiní, co si můžeš přát, jo. Je to dvouručňák. Tak, dědečku, prosím vás. On ti potom vyrobí strašně dobrý nákres. Do prčic! Jedno hápko.
Už tam lezu, už tam lezu. Jelej, jole, jole, to trvá. Hele, jo. Tady skáče dolů, zbytečně. He's going to be a runner. It's not the safest line of work. He's going to get himself killed. He's not ready. Shouldn't you be looking for him yourself? You don't understand. I make weapons for eyes. Ethan, you please do this for me. I'll give you something. Yeah, maybe I'll ask around at the tower. If I find something, I'll let you know. But if you ask me, your protection seems to have you pretty scared. You should really think about it. Vidíš plán zombie klasika. A 5000 bodů. Zkušenostních. Skočil někam do, na dobrý místo. No, na ty pytle tady. Kde? To tady! Kombado, to! Ty bado, to si snad děláš sranu. To, jestli se netrefíš, ty. No tak aspoň tak, když už nic. Tak, ty jsou taky, nebo? Tak prej ne, no. Každopádně si máme už vyzvednout výplatu, tak kde máme dostat 2 bedny antezinu. To je hodně, že? No je to dost, no. A na každýho, nebo pro oba? Jelikož to je jako primárně jako... No není, no. Huh? Machiavelli. Correct. Smart fellow, that one. Jojo. Ten z Hos je kde? Je to z Hos, ne? Ten z Hos je někde v prdeli. Dobrý vědět. Ne, ten z Hos tady ani není nikde, kde jsi viděl, že je nějaký z Hos. Aha, tady je to pomoc někomu. No jasně, tak to není z Hos, že jo? Hello, hello. Rajsovi muži, jo, a ty jako, já už nemám jako moc stůlky na tohle. Víš co, vyřešíme to tak profesionálně, tak jak začnou zdrhat. Tak, dva ztratili palicu a zároveň mám hromadu tůlek dalších. Jak je v osvobodě? No musíš ten provaz přeříznout, víš pane? Máš roučku. Dbá na pravidla. Dáte mě nějakou odměnu, jo, 87 dolarů. Tak hoši, na to zapomeňte, že vám ještě někdy pomůžu, jo. Kde máš odměnu? Ničitel mi dal ten. Mě dal 87 dolarů, jo. A podle toho jaký? Ten utekl do baráku. O ne. Si tě pojď za mnou. Dobře, dostal to lopatou. Papa. Dobře, další to dostalo patou. Počkej, ty tady jako necháš svého druha zemřít, jo? No, tak nepotřebný. Jo, jo, jo. Konec konců, kdo ti furt zvedá prdeli, zhebneš, co? Já to byl spíš. Dneska jsi to udělal poprvý a hned to děláš několikrát, ne, jo? Ne, mám natočení, že jsem to dělal víckrát. Myslím si, že to bylo u mě, když jsem tě zrovna zvedal. No a já jsem si 100% jistý, že jsem se radši nechal vždycky umřít, protože na tebe bych čekal rok či dva. Dobře. Tak, já jsem tady, kde seš jako, kde to vázne? Kde to vázne? Kde to? Bož. Bože můj, jestli tam zhebneš, tyjo, já tě zvedat nepůjdu. Já jsem na tebe. A čekám tady. No tak čekáš blbě. Ale blbě, jsi taky. Hej, tam máme. No vidíš, já si to říkal celou dobu. Haló. No. Je někdo doma? Ne. Ten je podobný jak já? No.
should send every one of you to the pit. Ah, the tower lackey returns. Do you have something for me, friend? Yes, I do. Now it's time for you to give me what you promised. 2 crates of Andazin. I think not. Your loyalty to the tower is nothing but blind obedience, Crane. A coward's submission to false hierarchies. You follow their rules as thoughtlessly as you follow mine, like a good little dog. Look, we had a deal. Your people need the Andazin. Now, more than ever, I would surmise. But a man who follows someone else's rules is no man at all. Here, I will allow you this much. You promised me 2 crates of it. This is only 5 vials. If you want more, I present you with an opportunity. The athlete, the Scorpion, Jade Aldemir. She's one of your number. Bring her to me. I have an arena where men fight for our amusement. I would have the Scorpion fight for us. I'm curious how long it would take for someone of her caliber to break. What? No. Now forget it. I'm not doing it. I hear no true conviction in your voice, Crane. You have not yet made your choice, I can tell. Will you be a dog and save the dwellers of the tower? Or will you be a man and save the maiden? Go and think about it. No? Takže co budem? Já nevím, ale jakože z těch 2 bedeng tak může být já jen kolik. 100 lahviček, jo, tak jsme dostali tak 20, jo, tak dobrý, jo. Tak, to se vyplatilo rozhodně, tyhle to. Já bych řekl, že ze 100 lahviček 5 je 5, ale ok. Ne. Jo, takže 5x5 je 100, jo. Jo. Prosím tě. Ty jsi neměl hrubou na matiku. Ty vůbec nevíš, co to matika je. Ty kaceny jsou hrozný. V čem? Jsou moc dlouhý. You wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit. Yes, and was that it? What do you mean was that it? I'm not a fucking human trafficker. You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane. If Ryze wants one girl, then give her to him. You'll be there to keep an eye on her, won't you? What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys? And for that matter, if this project file can save the world, why keep it a fucking secret? We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done. Fuck you, asshole. To je zajímavý. Se předem zapa zvuky psa. No to je důležité. Já ho zabiju. No, každopádně. Jsem do věže. No, to taky. Ale další velice podstatný prvek je to, že oni chcou teda, aby jsme my, jo, jako jim dali i to. Do prčic! Ne, dobrý, v pohodě, nespadl jsem. Já se na chvilku mňutnu, jo. Jo, jo. No, tamhle, můžeme jim. Vypadá to, že už se uklínil. Kdo otočil kohoutkem? Nejlepší mise prostě, co můžeš dostat. Jo. No, to je velice srandovní mise. Jo, uklínila, jo. Dobře. Ale když se ho počkáme tady, já budu muset s ním vykouknout ten oven. Jo. Tak pokračuj. To by za chvilku kňučila, že chce dom. Tady je, tady je. Nekam jdeš, pojď sem. Teď si tady máme vzít, tady jsou 3 questy na vzítí, tyjo, ty vody jdeš někam do prdele. To budeme dělat všechny takhle vedlejčáky, aj? No, vždyť chtěl projít co nejvíc příběhu. Já se jenom tam. Jo, šup, nahoru. Je to dole.
ale já musím nejdřív dojít sem. Dobrý den. To je ten poblitej. Relax, relax. I don't work for Rice. That was a one-time job and it was all about protecting the tower. Look, I'm sorry. I mean it. Is that right? Look, everything I was doing for Brecken. You can ask anyone in the tower if you don't believe me. So what do you got, Jafar? We've been picking up some of Rice's transmissions. One of his crews found something at the construction site and they got very excited. They didn't say what it was, but they referred to bringing down the entire tower in one shot. Someone's got to find out what it is, and either confiscate it or destroy it. Well, I'm someone. Congratulations, the job is yours. Jo, tak to se mi líbí, že zkáza je moje. No, vidíš to, spokojenej. Je tam dynamit, a co tady ten chce? Hey, you wanna try calming down long enough to tell me what's wrong? Yeah, sure. Let's try that. Calming down will work. Yeah, coming down will solve everything. Oh. No, walking away from you will solve everything. Okay, okay, hang on. I'm chill, bro. So, I make these flares for Rise, right? With flares, like signal flares? No, no, UV flares. Like flares that the Night Things can't stand because they put out this UV, which stands for ultraviolet, which is like kind of a science thing. I got it, UV flares, continue. There is no continue. My zinc is contaminated with fluorine. It's useless. Also, I'm out of turpentine, which isn't that hard to find. Except, everything's hard to find right now. So when Rice's people come for their merchandise... Oh, is he using people now? I thought he only used hired psychopathic gorillas. What do you need to make these things? Just zinc and turpentine, bro. I got the rest. Worst part is everything I need is in the train yard warehouses. But a guy like me isn't going to last 10 seconds out there. Well, I'm surprised a guy like you's lasted that long in here. Oh, that's very funny. Maybe I'll get you supplies, but if I do, whatever you can make out of them, I take half. Half? No way! You're freak. Look, you can give me half of something, or you can keep 100% of nothing. Half it is. It's... No. Tak. Jo, takže jdeme do věž. Nemůžu to říct prostě na krátce všechno? Ne, ale dostaneme za to velice výhodnou věc, takže se to vyplatilo. Jo. Světlice, co jsou účinný vůči těm hnusným nočním tvorům. To se bude hodit, takže jo. No zrovna v tvým případě úplně výborně. Jade, this is Crane. Do you copy? Crane, how much answers did you get? Listen, Rice wanted me to use... No, teď už si lehla, už bude klid. No. Já jsem se musel mutnout v tom prohlubu, protože zase šla. Jo, já jsem slyšel. Jdeme do ty věže, ne? No, když jsme u ní. Ne, no, jestli to mám obcházet, nebo... Tady je questu jak nadělanejch, tyjo. Pojď sem! No sem, pojď! Ježíš, Maria. Tak, super. Tak, bingo, pojď sem. Sem. Jo, ty jsi tam, tam, tam. Kristoff? Tak, bingo. Tady ten jedna blbosti. Tak, pojď sem, ještě tady je další. Posel nějaký, pojď sem. Ježíš, kde zase seš, jo? Kde zase seš? Já jsem nakupoval. Vulcan Dahl. Yeah, of course. He owns Vulcan Petrol Engineering. He's the richest man in Haran. That's exactly right. And Mr. Dahl has moved. I didn't know he was still in the city. Most of his employees were evacuated, but his two chief engineers are still here in the slums. They're brothers. Twins, in fact. Tolga and Fatim. They've been working on a special project. It's highly confidential, and I'm afraid I can't discuss it, but I can... Then I won't bother trying to... The brothers are brilliant engineers, but they're also somewhat...
This and the problems of operating in the current environment have put them behind schedule. Mr. Dahl would like you to assist them to get the project back on track. You will be well compensated. Doing what? Simply do as they ask. They'll contact you when your assistant. I'll think about it. Tady ti dva jsou úplně jeblí. Pojď sem. The man who got the power back on. Take this. Anything I can help with? Yes, but Brecken won't. Was it something? Okay. Brecken says we need better security at night. Too many nocturnals on our doorstep, right? So I've put together a new light rig using these big 10 kilowatt UV lamps. It's massive. It would be fucking nuclear. But the UV bulbs... Bridge? Wait a minute, are you talking? Sure. Biggest UV... Alfie, that system didn't work. It was a disaster. I mean, when it failed... Well, it wouldn't have failed if they hadn't lost power. And when you restarted those substations, the system came back online. So you need someone to get the bulbs? Sure, sure. But here's the thing. So the only way to tell which ones still work is... Another night run. Getting in. Yeah, but once you remove the working bulbs... You'll be on a pitch black bridge with a whole bunch of problems. Yeah. You know what? Jo. Plán elektrořezač. Pojď sem. Tady. Excellent. That idiot that would sat on my glasses in the canteen and I've got a backup there at my place. You need anything else while I'm there? Oh my god, you'll do this for me? See, we're going to start a vegetable garden on the roof, you know, so we can maybe not starve. On my birthday, I got a book on gardening. I never read it. It's going... It should be... Pěstování zeleniny pro imbecily. Jo. Dobře. Když se mě připomnělo to, jak mě nazval běžcem. No, co? No, labirint. Jo. Krumpáč, sekera. Těžká dřevo, rubecká sekera, počkej, tak já si něco prodám. Kámo, nemáš náboje? No jasně, že má náboje. Má náboje jak blbé. Tak, výborně, bingo, už si umím vyrábět čípy. Tak. Jo. Kolik mám? Ano, jdeš? Mám hodně málo, abych si něco koupil. Jo, jdeš? Tady je vykřičník ještě jeden. Ale ten nepotřebujeme, to neber. To je ta nástěnka. A tam jsou nekonečné questy. Aha. My už se můžeme dostat nahoru? Jo, protože teď jdeme ten hlavní quest, jo. No, bingo, jsme tady. Počka, cože? Vůdně zavřený, jo, aha. Do you have the answers in? Give it to me. So what happened? One person turned and had a couple of other people trapped. We could have sealed off that one apartment, but Brecken wanted to save as many lives as possible. It went bad. Somebody had to make the call. And now we've lost the entire floor, including a couple of kids. You'd better talk to Brecken. I have to get these meds to Lena. Pojď si ještě pokecat s Timurem. Hey Crane, it's good to see you. What happened here? It's so very sad. Oh, sad. Ale jako dobrý věci má, ale nemám prachy. No podobně, tady je nějaký quest, tady, jo. Pojď sem. To je Ajo, on nám řekne, kde je ten Kristof. No, not for long. The new kid, huh? Rahim checked him out and said he was solid, but not... One reckless kid, sort of. That's what Brecken said. Of course, it could be just his radio. Some of the batteries are running down, so we're not getting much... Where was he headed? Out toward that newly constructed... I better go have a look. No, výborně.
Já bych šel, já jdu, pojď s tou pistoli za tím Davudem tady nahoru, prosím tě. Ale, dáš teď zmizela ta animace. Co? Je teď zmizela animace a ty už jsi... Běž, tamhle běž, pojď tamhle. Speaking of the pawn shop, would you do me another favor? I need you to bring me something from the shop. What is it? It's a... it's a Ray McCall action. Dobrý, tak. Hotovo, ne? Jo. No, ne. Tak... Zahoď to! Pojď sem dolů. Jdeme za Brekenem. This is where we get the announcements about the Antis intrudes. And they just stopped. Little kids in there! I froze. Lena had to step up. Maybe she should be in charge. What the fuck, Crane? I'm no leader. I'm a goddamn parkour instructor. So all the free running. Wait, that was you? Brecken, you showed these people how to survive. Do you know what my pockets were full of when I showed up in Haran? Fucking business cards. I was hoping to drum up some more students. Maybe get enough so I could save up and buy a house. Instead of that poxy little flat I've been renting. Listen. I'm gonna talk to Rice myself. Whoa, whoa. Hang on a minute. Reckon these people still need you. Okay, just give me some time, all right? There's gotta be another way. A better way. Fine. I'll wait. But not for long. No. Them not the. No. Finally, I get to do some actual good. Tak jdeme kontaktovat GRE. Řekl bych, že možná naposled. Jo? No, nevím, to se zjistí. Raheem? Raheem, what are you doing up here? Hey, Crane. Can I trust you? How much you had to drink, kid? Can I or not? Yeah. What's up? See that skyscraper? Scout from the volatile nest in there. We take that out, and then running missions at night, we could totally do that. So I'm thinking, if we planted some explosives. Oh, Jesus, Raheem, you're not still on that. Crane, we have to do this. As long as that nest is there, we'll never be able to gather up enough antis. It would work. Make a good team. Ah! Shit, oh my... Ah! Don't drop me! Oh, fuck. See? Told you we make a good team. Look, Raheem, we don't have any explosives. None. The closest thing to what you're talking about are Spike's firecrackers. That's impossible. You don't know what it's like. All I can do... Stuff my ass and watch everything happen and do nothing. I don't want to die here, Crane. Not like this, not helpless. If I go out, I'd rather go out doing something. What's this? I was set to fly out on Sunday. They quarantined us on Thursday. I already had my bags packed. I'll keep my eyes open, okay? If there's some way we can make this happen. Whatever. No. No. Jdeme na střechu. No. So
is Crane. Do you copy? What do you want, Crane? I want you to start the antizen drops again, at least near the tower. These people need help. We put you in Haran to find our file, not to play Mother Teresa. Or does this mean you've reconsidered Ryze's proposal? Perhaps Miss Aldemir would even be willing to cooperate, test her skills in a new environment. You start giving us some antizen, and then we'll talk about what Ryze wants. Oh, it's us now, is it? Well, I'm afraid your request is out of the question in any case. Things have gotten a bit strained with the Ministry. Resuming the airdrops would not be politically advantageous at the moment. You assholes take the fucking cake, you know that? You and your fucking file. I'll locate the file for you, but I'm gonna take a good long look at it before I decide what to do about it. Vidíš? Hezky řečeno. No. Takže. Říkám, teď. Řekl bych dolů. Loud and clear, what can I do for you? Listen, Jade, if we don't find that antizen, I'll need to talk to you about something. About what? Another option, but we'll cross that bridge when we come to it. Right now, let's see what we can find in that school. No! Madam. No, už nepůjdem. Jak to? 38. No nic lidi, to bude pro dnešní díl Dying Light všechno a uvidíme se u dalšího dílu, který bude nejspíš rumbece. Takže čau. Čau.